nahrát hřejivý kořeněný vůně. Olivier Polch 2012 Spice Bomb Victor & Roll. Není přehnaně sladká, dá se použít kdekoliv do ofisu. Není moc vepředu, takže dobře nositelná, univerzální. Ale asi ne úplně na léto. Na podzim ideálka. Růžovej pepř, šafrán, skořice, tabák, vanilka v pozadí. Pěkně vyvážený, odlišná, nositelná, zajímavá, nevšední. Lepší než kupovat Bordeaux od Toma Forda je investovat do Zino Davidov, jestli můžete, sežente si online. Lepší než dát 3000 za Bordeaux, tak je lepší si koupit originál Zino Davidov. Ten byl původní z 80. let. Silná maskulinní vůně, pačuli, levandule, kůže, muž v kožené bundě, kouřící cigaretu. Jenom vzpomínám na historku mého kamaráda, kdy vzpomínal, že jeho táta si zapaloval cigaretu a nosil Zino Davidov. Levandule s tou pačuli jsou dominantní, krásně, vepředu vyvážený. A Zino Davidov se určitě stala nadčasovou klasikou, to o tom není pochyb. Ti, kdo znají, mají ověřenou, ví. A nevím, jestli byla discontinued jednu dobu, ale jsem rád, že je aspoň u nás v Čechách ještě k sehnání. Takže kdo může, porovnejte si s Bordeaux, která stojí přes 3000, a pak srovnejte s Zino Davidov. Daleko lepší investice za mě. Jako třetí, těžší vůně, kořeněná, vyzrálejší, maskulinější verze Spice Bomb, EDT, toaletky určitě. A Bulgari Man in Black je pořád z těch věcí, co jsou na trhu, tak si myslím, že má svoji hloubku, svoji tajemnost, svoji odlišnost. Jako třetí volba. A já zmíním La Yukuovám. Ten, kdo zná Tom Ford Ombre Leather nebo Tom Ford Tuscan Leather, určitě ušetřete peníze a kupte si La Yukuovám. Než investovat jednou tolik do Tom Ford Ombre Leather parfum anebo Tom Ford Tuscan Leather, tak si myslím, že pokud chcete mít 90% stejného zážitku, vydrže solidní kolem 10-12 hodin. Asi bych nedoporučoval úplně do ofisu na venek a na večer. Neohráta a zajímavá vůně je Van Cleef & Arpels Ambre Imperial Collection Extraordinaire. Už 3 roky moc rád nosím ambra, koření, vanilka, ale jemná ambra, jemný koření, nic opulentního, nic ofenzivního. Drží se to blíž u těla, velice příjemná a profesionální. Kvalita je někde výš než designerový tuctovky. Má tu svou hloubku, má to svůj příběh, má to svoje vrstvy. Není to lineární, což je nádhera. Ambre Sultan, začal jsem nosit zpátky. Bay leaf, bobkový list, k tomu ambra a dry woods, takový suchý dřevo. Připomínka podzimu, připomínka té atmosféry. Dobře udělaný, jakoukoliv vůni vždycky lepší vyzkoušet. Toto určitě v Ingredient Store. Kvalitní vůně, jiná, odlišná. Už je discontinued a jde docela špatně sehnat. Valentino Noir Absolu, agarový dřevo, trochu oudy, barnyardy, smelling, ale kvalita. A i kdybyste ho sehnali někdy za 2 litry, určitě to bude dobrý kousek, protože dávat za tobacco oud od Toma Forda 5000, myslím, že je lepší. Toto vám plně vynahradí 90% stejný zážitek za poloviční cenu. Etat Libre, The Orange. Jo, moc se mi líbí jiný vetiver, než Teddy Hermes, který všichni známe. Sladký, jemný, ale ne přeslazený, vyvážený kompozice. Zajímavý, je to v pohodě, není to. A doporučení na podzim je určitě Maskravažer. Žádná investice do přehnaných hlavíček a výzdoby. A všechno, o co jde, je umění zprostředkovaný uživateli té vůně samotné. Maurice Russell všichni znají. 2020 stejně vyhrála cenu nejlepšího niche parfému na Fragrantice. Vůbec se nedivím, proč to tak je. Stalo se to nadčasovou klasikou za poslední 20 let a uživatelé můžou potvrdit, proto se k tomu vrací, že to má několik vrstev, že to má co říct, že to má příběh, že vám to pořád odkryje novou a novou stránku příběhu, že nejste jenom v jedné showergirlové skleněné místnosti, kde vás to začne nudit postupně. Tohle je kvalita. Tohle je umění parfému, umění tvořit parfém a umění, jak udělat parfém. To je Frederic Malle Maskravažer.